se to zmáčkne. No, to se zmáčkne. No, mačkáme. Je, a už to střelilo. Vystřelit si ze samopalu nebo si sednout do opravdového tanku, to si mimo jiné mohli vyzkoušet návštěvníci v rámci oslav 70. výročí ukončení druhé světové války na náměstí ve Valašském Meziříčí. Proběhla tu prezentace současné vojenské bojové techniky naší armády, o kterou se postaral 71. mechanizovaný prapor z Hranic na Moravě. Pro řadového občana asi bude a děti zajímavý tank, obrněné vozidlo Iveco, ruční zbraně, minomet. Ta V3S-ka, s tou jsem jezdil ještě v roce 81. Sice tady ta je lepší, má odpruženou sedačku a takové nějaké vychytávky, ale je to původní, ten správný typ té V3S-ky, co se dostane všude. Mě osobně zaujal ten tank. A co vás třeba na něm překvapilo, když ho vidíte takhle zblízka? To protiletadlové, ten kulomet protiletadlový. To jste se podívali dovnitř? Ještě ne, čekáme tam laka fronta, čekáme až do menší fronta. Právě tank T-72 vzbudil největší zájem jak mezi těmi, kteří na základní vojenskou službu vzpomínají, tak zejména mezi dětmi. Pro ně byla lákavá i možnost vyzkoušet si lehké zbraně, které vojáci používají například při misi v Afghánistánu. Jsou tady nové ruční palné zbraně, odstřelovačka Dragunov a ty osobní zbraně k dispozici a děcka si s nima mohou luskat jak líbo. Součástí prezentace byly také ukázky bojového umění. Akci, kterou připravila meziříčská radnice, si nenechali ujít stovky návštěvníků.